Ahoj, já jsem Maky, vítejte dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A hrajem tady medvěda. Jop. Asi se vám to hodně líbí. Mně taky, ale Vendovi určitě taky. Jo, líbí. Aká teda u Maky, teda musím říct, že to minulého videjka byl hrozný hype. Jo, já jsem se moc nevšimla. A oni chtějí monochrom. Klasická mapa. Monochrom, to asi podle mě asi každý jiný radši hraje. Myslím, že to je asi taková nejvíc přehledná mapa, si myslím. Je to možný. Je to možný, doufám, že budu medvěd. Ne, víte o tom, že já to mám ráda. Sice je možný, že to bude i Venda. Ne, není. Nejsme. Ne, ani ty. Ani já, ani ty. Sakra, už se koukáš taky dopravo, je tě, kdo tam nabíhá. Sakra, to je takový blbý. Až teďka jsem si to tam všimla, že to tam je. Já taky. No, nevadím. Tak jo, jdem teda sem v tom prostoru, v takovém tom, jak tam běháš, jak to je úzký. Jestli víš, Vendo? Asi jo. Já tady mám zrovna puzzle, ten červený, takže já to jdu rovnou udělat. Jasný. Takže super. Já úplně nemám ráda, jak je to takový nejdřív. Je, mám barvu. Jo, super. Fialová, oranžová, žlutá, černá. Tak mi dej chvilku, zůstaň tam, já tam, nebo dobře. Já nevím, jestli tady mám. Ne, v podstatě já tady nemám ten hřbitov, takže já nevím, kde to je. Tak nic. Tak si to napiš, Maky. Mohla si do chatu, ale v klidu. Dobře. Jinak lidi, než to teda Maky napíše, samozřejmě jak to znáte, mohli byste třeba jako hypnout nějaký lajky, že jo, protože u minulýho videjka bylo strašně moc lajků a byla to fakt paráda. Takže... To teďka, počkej, jo. Jak se píše žlutá. Maky, já jdu k těm barvám, takže už to psát nemusíš. Ale jsem tady, takže jaký fialová, to? Fialová, oranžová. Počkej, fialová, to je modrá nebo fialová? Fialová, jo, asi jo. Fialová, oranžová. Ano. Žlutá. Ano. Černá. A... No. Nic. Možná ta fialová, teď to mám, máme to. Dobrý. A to byl jiný druh, tam jsou dvě za sebou, no. Jo, super, už vidím tři puzzle. Ty s těma barvama, nebo s tím, jak otáčíš, to, aby to bylo na zelený, tak to už je. Jsem viděla dva. Jo, to jsem udělal právě, ty no. Ty už jsou. A to vlastně nám teda chybí tím pádem sír. Jo, ten sejra tady byl nahoře. A já jsem teďko dole. Jsi teďka dol. Počka, teďka jsem... Tady je taky udělaný, jo? Jo, vidím, kde je ten sír, nebo ten přístroj, kam ho máš dát, nebo prostě to taky, ten mrvě. To taky, takže jsi byla blízko mě. Ale já... Jo, mám sír. Super. Mám sír. Myslím si, že ten medvěd je buď nějaký hrozný noob, anebo no, já afkuje. Jsem ho ještě nepotkala. Možný je, že afkuje. Je to možný, protože jsem ho ještě taky jako nepotkala. A mám ho. Ježiš, to je nějaký kluk schovaný taky. No, tak to je super, to je celkem jako docela easy hra. No jakože jo. Jo, nebo... tam už vidíme medvěda, on se rozpohyboval už konečně. Sakra. Sakra. Takže taková spíš, jestli si nedává takovou tu challenge, že až všechno budeš mít, tak teprve vás chytím. Nějaký do jedné minuty. Pravda. Doufám, že mu nejdu naproti. To by bylo takový nepříjemný, si myslím. A pak, ups. A pak, no přesně. A sakra. No, už máme nějakou smrt. Jo, už jsem taky slyšela. Vidím, 7 z 8. Já jsem schovaný teďko. Jo, já teďka chodím tady jak blbka. Protože to je teďko největší, no jedna jediná možnost, co můžeš teďko dělat, jako by někam se schovat a 30 sekund tam počkat. To je pravda. To je pravda. Se jdu schovat, jsem sice, ne, tak nejdu se sem schovat. Mám 20 sekund, což si myslím, že přežiju a medvěda jsem stále nepotkala. To je dobře. Že jo. Jo. Dobře. No, tak jo. No, dobrý. 11 sekund a máš to, Maky. Cože? Ty jsi pošla přímo do rány. Jako fakt. Jako fakt. 11 minut a sekund a ty mu tam vlezeš do rány přímo. Dobrý, v cajku. On šel po nějakým klukovi, tak, že přitom jsem mu já vlezla víc do prostoru jeho, ale šel po klukovi. Asi ho chtěl dostat. A dobrý, přežili jsme. Počkáme si na další hru. Paráda. Mohla by sem přidat i zase jiný mapy, nebo nový mapy. A nebo nový mod nějaký bys mohli sem přidat vlastně. To by mohli být. Třeba tři medvědi. Tři medvědi. Já jsem viděla už párkrát někde, nebo teďka nevím, jestli jsem to hrála nebo viděla,
Ale že tam byli všichni medvědi a jeden survival. Oh, což to... jako bych nechtěla, aby tím, to teda ne. Co utíká. A okej, okay, jako dáme laboratoř. Dáme laboratoř, to mi přijde teda, že je nejtěžší. Nebo taková, že nemáte pak kam se vlastně jakoby schovat, když na něj narazíte. Takový naprt. Bude sranda aspoň. Bude sranda aspoň. Ok, tak uvidíme, jestli Venda bude medvěd. Chtěla bys? Ani ne právě. A proč ne? No právě, že nechtěla. Sakra, teďka to tam nebylo vidět. Sakra, já jsem survivor, no. Maki. Jdi do háje. Jdi do hajzlu! Ne! Já to hrát nebudu! Až tak. A zrovna ta laboratoř, ty... Krásný jak... můj psík. Někdo mi tam psal, že to je pes. Dobře, tak je to pes. Laboratoř, která byla minule, tak vlastně Maki to má znova, že jo? To je pravda, vlastně v týhletý jsem byla znova taky. No. To je fakt úžasný. Dobrý, tady ještě nikdo není. Takový je škoda, že vlastně ten medvěd taky nemůže běhat rychle. Hele lidi! Já si vím, kde seš. Benda je tady taky, co? Tamhle uvidím. Ne. Ale jo. Já běžím někde, prosím tě. Jo, fakt. No. Tak já ti jdu naproti, jo. Ne, to je dobrý. Aaaa, podporu, pojď sem. Vypadni. Ubrala jsem ti něco? Malinko, no. Malinko, jo? Nebo já jdu za tebou. Makino! Já jdu za tebou. Neštvi mě, proč mě chceš zabít vždycky jako prvního? Co kecá, vždyť už umřeli čtyři. To mi jedno. Ale chceš mi vždycky hned zabít, no. A ze si mrtvolka mi tam skočila. Jdem se podívat dolů, protože tam někdo běžel na druhou stranu, jsem si všimla. Takže jdem si pro něj. Nebo mohl někdo běžet sem? Ale není fér. Cože? Nic, si v pohodě. Řekni mi to. Nic, v pohodě, v klidu. Hraj dál. Hraj dál, dobře. Ale celkem takový naprat, že jsou jenom tři a ještě žádný puzzle nemají. Všiml sis? To je pravda. Takový, asi to hraju třeba poprvý. Má ta mapa je taková hrozně jako, že nevíš, já vůbec třeba nevím, jako kde tam jsou ty věci. Já třeba teďka taky nevím, hele, sír, tak hele, tamhle je holka. A je mrtvá. Taky, už mi chybí dva, teda, je na Queen napr, že teďka absolutně nevím, kde můžou být, což je napr. Kde můžou být, Vendo? Kempěj nebo choděj? Ty si myslíš, že ti to jako budu jako tady říkat, jo? No tak předtím jsi mi to taky říkal. No ti to říkat nebudu. A proč ne? Hele, barvy. By si vyhrála. Hele, člověk. Jak tam za ním stojíš. Ježišmarja, to je creepy. Jo. Já jsem si to vyfotila. Ale on nechce umřít. No právě. Už umřel. Tak ještě teda jeden mi chybí. Tady jsem byla. Ten je docela jako na blbém místě a neřeknu ti kde, protože sám nevím. Někde v nějaký místnosti, ale vůbec teda nevím. Tajné. No co ty víš? Ale hamburger. Já to vidím, Maki. O dobře, no. A nechceš mi to popsat? No taková úzká místnost. Úzká místnost. Počkej, běž zpátky. Běž dozadu, doprava. To ještě jsi nebyla, ne? Ne, byla. Jo. Jo, tady jsem byla. Já jsem si myslela, náhodou nebude třeba nahoře. Hele, to ti nepovím, já fakt nevím. A tudy jsem ještě nešla. Se tady prostě nevyznám. Já moc taky ne. Takže buď v klidu, nejsi sám. V úzké, dlouhé uličce. Ano. A jdu se podívat nahoru. Třeba bude nahoře. Ještě mám 2 minuty, takže bych ho teoreticky mohla najít. Jenom teoreticky. Je hrozně creepy ten medvěd tvůj, jak prostě nejde, prostě divnej je. Želítá? Pozor, no. Hele. To je smůla, vyhrála jsem. Mám krásného medvěda. Není to fér. Ale. Maki vyhrála, ty si piš. A uvidíme teďka, co budeme mít za poslední hru. Dáme si ještě poslední hru. Ano. A co uvidíme, co budeme mít takhle. Za poslední mapu. No, Big něco Mendo. Se teď ukáže, uvidíme. A už by to tam mohlo být. Možná už? Ne, ještě 6 sekund budeme čekat. Takový napad. Co to musí chviličku načíst. Celkem bych chtěla takovou tu, jak je to takové, jak... Tak ještě tuhle tu jsme neměli. Tu jsme nedali dneska ještě, no.
Tu jsme neměli, takže abyste měli každou jinou. Sice jsem chtěla takovou tu mapu, jak to vypadá jako bludiště. Bludiště takový, jak je to v té krychli a já nevím, jak bych ti to popsala. To já vůbec nevím teda, co myslíš, ale v pohodě. Takový žlutý to tam je. Co? Taky nevím. Taky nevím. Co seš? Klasika, já to prostě hrát nebudu, že jo? Takže medvěd. No. Kecáš. Toho mi to přece nikdy nedává. No jen aby. Mám tlačítka na barvu. Jo, ale já ti neřeknu, kde je barva. To bude trošku oříšek, protože tady si to stále nepamatuju, myslím, že. Nebo ne, možná vím, kde to je. Jo. No ale ona se to mění, vím, že minule, když jsem tam šla, tak to tam nebylo. Takže, počkat, já lezu nahoru udělat jeden puzzle, pokud tady je. Není, jo, je tady. Já stále hledám. Jo, mám puzzle. To jsem v tom baráku. Jo. A pak, je, ahoj, maky. Vážně nejseš medvěd? Já jsem... Napiš něco do chatu. Ne. Čekej, nepsal tam už medvěd? Pokud mi nevěříš... Ne, nějakej Fiery Denny. No, ten je červený. No, to je medvěd. No, tak vidíš. Tak máš štěstí. Hele, fialová, žlutá, červená, modrá. Fialová, žlutá, červená, modrá. On se medvěd ani nehraje. To fakt? On je na místě. Aha. Teď jsem ho tady našel ve prostředku, tak já jdu dělat puzzle. Tak to je takový napad. A škoda si myslím. A teďka jste asi ohluchli. Ne. Pardon. Já jsem flakla těma... Ale med... Už se pohybuje! Jo, někdo dal už sír. Už se pohybuje. A už někoho zabil. Fialová, pozor, jaký tam nechoď. Dobrý. Nejde za náma. Dobrý, tak okej. Tak, dobře udělat ty barvy. Fialová, žlutá, červená, modrá. To jsou někde tady, myslím, že. Jsi si tím stej? Ano. Jo. Takže, už tam dal červenou. Tak to udělej. Fialová, žlutá, červená a modrá. Červená a modrá. Máme to. Ok, tím pádem nám chybí ještě poslední puzzle. No, to je tam, jak jsem byl já. Jo, tak. Já jsem tam dělal ten barevnej. Mhm. A já to zkusím obejít. A třeba taky. To půjde. Jdu za tebou. Já jsem na hřišti, který není hřiště. Nechceš se se mnou tam houpat na houpačce? Houpat na houpačce, hele ne. Si myslím, že by nás to trošku před to. Před co? A je tady už to já. Aha, my už jsme to udělali, jsou 44. A jo? My se ani nevšimli. On byl tady, no, on byl tady uvězněný. Moc učel. Jo, tak. V podstatě musíme teda už jen čekat, už jen 40 sekund, jenom vlastně čekat, no, pravda. Jo, tady jsou ty barvy. Ano. Tak budeme čekat tady? Jo. Tak jo. Čekáme na medvěda. Čekáme na medvěda, až si pro nás přijde. Čeká jdu k tobě, Maky, tak. A můžeš si mě vyfotit. Dobře, mám s tebou fotku. No, furt. Taková výhra. Myslím, že medvěd jde k nám, Maky. Jde k nám, zmizni. Kudy mám jít? Tady, tudy. Dobře. Hezky, do vody, jak to tam viděl? No, viděl jsem tam, že on tam měl efekt takovej nějaký ohnivej, ne? Ohnivej, jo, no. Tak dobrý, jak jsem si to všimla taky. Právě jsem si říkala, sakra, tam něco hoří. Tam něco hoří. Tam něco hoří. Ano. Dobře, už jsem zase byl hysterka. Si myslím, že tohle byla celkem jednoduchá hra. Vlastně i ta první byla jednoduchá. Kroužím kolem Maky. Kroužím kolem. Kroužíš kolem Maky, dobře. Jo, bylo to jednoduchý. Ano, bylo. Škoda, no, nevadí, třeba ti to přijde, půjde příště. Třeba mi to přijde. Ano, já si myslím, že tady jsem to mohli ukončit. Doufám, že se vám to líbilo. Mě to těšilo, že jsem vyhrála. A uvidíme se dalšího videjka i s Vendou určitě. A mějte se krásně a čus. Čus.